Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že momentálně mám na tomto kanále aktivní členství na YouTube. V tomto členství si můžeš předplatit na měsíc luxusní emotikony nebo ikonku za tvým jménem, anebo taky dokonce to, že si tě přidám do Robloxu na měsíc. A v tom nejvyšším týru si dokonce můžeš zaplatit celý můj podepsaný merch. Členství není povinný, jenom to tady říkám, pokud by si měl o jednu z těch věcí zájem, tak abys o to věděl. Nicméně budu moc rád, když si jednu z těch věcí předplatíš, ale teď už si užij. Já taky budu moc rád, když mi dáš follow na Instagram a odběr na ten kanál se zvonečkem. Díky moc. Čus, já jsem Šuvrejka a dneska to Šuvrejko z Robloxu a dneska tady máme dalšího médiu z Maky. Čus. Dneska doufám, že už konečně budu mít štěstí, ne jako minule, nebo já teďko nevím, jestli minule už jsem byl medvěd nebo ne. Vím, že jednom videjku jsem medvěd byl, ale pak jsem na to měl strašný neštěstí a vůbec jsem nemohl být medvědem. Takže vůbec teďko nevím, ale doufám, že dneska medvědem budu, nebo... Maky, co seš? Normální člověk, já jsem byla vedle tebe. Já, a jo, vidím tě, super. Tak já ti jdu pomoct, mám teďko tam dělat teda nějaký ten pazík. Ok. Ať to máme co nejrychlejc. Super. Dobrý, mám to hotový. A tím všichni žijeme. Jop. Co někdo v cajku, myslím si, že tamhle v dálce možná byl medvěd, ale nevím. No, vypadá to v pohodě. Pamatuješ si tmavě filová, růžová, žlutá nebo oranžová to je? Nevím, a modrá. Tmavě já už si to nepamatuju teď. Aha. Počkej, já schválně zkusím to najít rychle. Dobře, já jsem u toho. Takže dobře. Hledaj. Jo, vidím medvěda. Jí. A dobrý, nejde sem. Šel za nějakou holkou. Zvlášť tady na té mapy, já si to teda vůbec nepamatuju. Já taky ne, no. Nejvíc, co si pamatujeme z Maky, tak je teda ta černobílá? Ano, no? Černobílá. Jo. Tak ta... to bylo asi nejvíckrát. Teda nejvíckrát jsme jí hráli. Jop. Stále nic? Furt nic. A vidím medvěda tamhle v dálce, zatím v pohodě. Tady na něco lezu, možná to bude nahoře, nevím. Bude oranžová. Tyto, kde to je? No tak, musíme to najít. Jak pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, samozřejmě jak to znáte. Kdybyste chtěli dalšího medvěda, napište to do komentářů, a když by tady bylo třeba 800 lajků pro dalšího medvěda, tak by to bylo vážně úžasný. A... naručíme další díl, jednoduše, znáte to. Už to máš Kryšťák v chatu. A, jo, super. Vidíš, to mě třeba nenapadlo. Já mám Sejra. Super. Teďko jenom najít zase ještě toho medvěda se Sejrem. Jo, vidím medvěda klasický, jo. Dobře. Já tady mám ten... Co? Co pak? Do prdele. Já tady měl ten... telefon, který zvonil a já jsem na ten telefon skočil. No. A ono mi to začalo něco říkat. Já jsi si to chtěla popovídat. No, jako jo, úplně něco jako, že temnota tě volá, nebo co takovýho. Temnota tě volá. Jo! Dobře. Já úplně, a už to zase zvoní. Schválně, temnota tě volá. Jestli to udělá to samý, hej. Jo, úplně ty samý věci to zase říká. Jo. Zaspěv volá temnota. Tak bys měl následovat. Ne. A proč ne? Já nechci umřít. Ale... já mám Sejra. A tohle zala nenašel. Počkej, já možná vím, kde je Sejra. Tady, mám Sejra. Tak, super. Give me cheese. Tak, dobrý. To je splněno. Ne! Mám Barbie. Jde za mnou. Jo, tak ho to... hláď, viď, já vím. Ne, to zase. Běž pryč. Dobrý. Ne, on jde za mnou, proč ty? On jde za fanouškem a fanoušek jde za mnou. Lidi, nechoďte za mnou, když máte za sebou medvěda, prosím. Dobrý, vyhráli jsme. No vidíš, kvůli mýmu puzzlu poslednímu. Aspoň, že tak. Díky bohu za to. Dobrý, takže se vám podařilo, to bylo celkem v pohodě. A teďko asi si myslím, že jeden z nás Maky bude evidentně asi medvěd. A proč? Předpokládám. Ale počkej, já přemýšlím, já jsem si teď... že tvoje tušení je špatné. No, já jsem si minule tady koupil speciálního medvěda.
na který jsem fakt zvědavej, to jestli ho dostanu nebo ne. Počkej, Kill Effect, jo, dobře bych si taky možná mohl koupit ten Kill Effect nějaký shop. Co bych pojď si mohl dát? Hlasovat na mapu. Jo, no počkej, co bych tam teda hodil? Big Head? Skeletal? Super Hot? Já dám Big Head. Jo. A to si ještě equipnem. Boom, equip. Paráda. Takže když někoho zabiju, tak se mu zvětší hlava. Ježiši, já mám kostry. A praskne mu. Ne! Survivor zase! Taky. Já na to prostě nemám štěstí, fakt. Počkej, já jsem se ještě Maki. Taky. Jo, fu, já jsem si lek. Dobrý, Maki je tady s náma. Takhle nedůvěřuješ, to je celkem ošklivý. Ale ne, ne. Proč tam mi nedůvěřuješ? Já ti důvěřuju. Nedůvěřuješ. Jo, jo. No ne, ne, teďka jsme se přesvědčili. Lidi, no. Nedůvěřuješ. Já jí důvěřuju, jednoduše. Nestřevej. Ne. Ale barvy. Máš barvy, jo? Tak super. Já mám toho cápka s tím sejrem tady. Brvět! Nevím barvy! Dobře. Kde je sejra? Dejte mi sejra! Haló? No prdela. Až tak? Brvět tady je. Utíkám, barvy nevím. Já tam možná zajdu a já to zjistím, jo? Tak to hlavně napiš do chatu. No právě, právě. Bude jednodušší, hele. OK, fialová, růzová, fialová, červená. Dobrý, mám to tam. Dobře. Máme to v chatu. Teďko to jenom najít. Což bude ten větší problém? Normálně nějaký puzzle tady začal dělat někdo, jenom jeden a nechal to a nedodělal to. Tak třeba zdrhal kvůli medvědovi. A ten medvěd tady nebyl vůbec. A nejsou tady dva? Řekla bych, že ne. Nevím. Musel zatím jeden člověk, takže... A jo, no. Já tady mám teda jednoho medvěda. Mám tady další puzzle, takže... Dobře. Jdu ho udělat, rychle. Dobrý, pojď. Co to je? Cajku, nikoho tady nemám, je to v pohodě. No ještě, abys tam někoho měl, viď? No, jako, znáš to, on jako není nic slyšet a pak najednou hups. Jo, takže hups. se trošku bojím a najednou za mnou, jo, bude. Co jde za tebou? Tak, hele, dobrý, mám puzzle. Jo. A u mě není ještě, dobrý, je to v pohodě. Mám čís. Super. Tak pojď k těm barvám. No, jsem mrtvá. Ne. Ne, zdrhla jsem. Jo? Asi možná uvidím. Tak dobrý. Pak seš, dej... A někdo ten Cejra už tam dal? Jo, tak dobrý, tak nevadí. Už mám jenom... za mnou, takže se váji. Ježišmarja! Minuta 25, boha. Já furt hledám... Ne, už je za mnou. Ne. Jsem mrtvá. Já furt hledám ty barvy, kde by to mohlo být. No, jsem mrtvá. Doháje. Škoda. Nevadí. Velká škoda. Cuknem, kdo je medvěd. Jo, já furt hledám medvěd jako... Medvěd je Filipek. Jo, myslíš? barvy maj. Ty už udělali? No, teďka dělej poslední. O, super. Mají. 26 sekund. Medvěd sakra. Je na straně mapy. Jo. Tak v podstatě já tady můžu vlastně kempit, jako jo. Že tady můžu takhle si zajít prostě do baráčku a můžu kempit baráčku. Jo, asi jo, jestli seš v tom velikým, tak jde od něj. Hele, asi jo, já nevím, prostě... Tak jde od něj, takže buď v klidu. Už jsem se ztratil. Dobrý, já můžu být jako tady nahoře a on za mnou nemůže. Když on má z druhé strany, má tady ten, má tady žebřík, to je no, moc dobrý. No, to máte vyhraný. Jo, cajku, sekunda a je to tam. Dobrý, tak to bylo easy. Jo, jo. Teďko už to jenom dohrát tím stylem, že bych já byl medvěd. Spíš ne, si myslím. No, asi jo, no. Je, Maki jde na obíčko, jo. Jo, nemáš na to štěstí, bych řekl. No, nemám. Ani v Murder Mystery nebudu murder, ani ve Freedom Facility nebudu prostě ten beast, já nevím, já to prostě štěstí nemám. Ne, poslední skok. Jako vážně? Jo. Škoda. Fakt škoda.
Ale tak co tady máme? Máme tady Heroic Thrusting Place, tu jsme dneska měli, Backrooms, anebo Monochrome. Tak dáme naší klasiku nakonec, dáme si hezky černobílou, aby se neřeklo, a bude to paráda. Jo, mám to, jsem tam, ale nic nedostaneš tak co já. Já si prachy jsem dostala. Aha, ok. No. Ne! Survivor podělanej. Já taky. Škoda. Špatný. Je to škoda, tak já tady budu chodit s méďou. Budeš tady chodit s méďou? Jo, ty máš zase v ruce, co? Já mám méď v ruce. Bože, jsi s ním úplně jak uchylnej. Jo. Našel jsem, kde je, můžeš dát toho medvěda. Sejra. Medvěda, jo, taky jsem ho už slyšela. Jarovičko dolů, tady do toho podzemí jdu tam dělat ten puzzle. Aaaa, medvěd! Až tak? Jo. Počkej, tady by to někdy mělo být za rohem? Jo, tady to je. Jo, dobrý. Jdu to rychle udělat. Rychle to tady odsvakáme. Doufám, že si ho nezavolala na nás maky. No, to nevím. Že jako za tebou nepůjde. Jo, to nemůžu slíbit. Máme to? A radši jdu tady tou stranou. Maky utíká. Zdrhala prostě. Že jsem se lehl tady přede mnou, se nevím, kdo objevil, a opět, co to je. Fuj, dobře. Tak běž, on se zastavil. Jo, tady se jde, ale už ho tam někdo dál. Jo, dobrý. Prej, fialová, něco zelená, modrá. Aha. Tak já jdu na hřbitov a jdu to tam schválně odcvakat. Jo, jo, o toho jsem právě šla. Takže, fialová. Necvakejte mi na zelenou. Zelená. Asi tady to máme. Tady je lidí, tak já jdu pryč. Asi to máme. Jo, tady, žlutá to je. Jo. Fialová, žlutá, zelená, ale řekla bych, že to je černá. Medvěd! Vypadni. Nech mě pejt! Bude za mnou! Maky! Ano. Umřeš? Prosím. Ne! Prosím. Proč já? A proč já? No! On dement! Za mnou parchantí. On prostě musel chodit za mnou, že jo? Tak no. Po chvíli, kdo to je, že jo? Počkej, jak Bůh ví, kdo to je? No já to nejsem. Jo, dobrý, seš... Ty jsi mě viděl vedle sebe. Já vím, já jsem se najednou říkal, hej, co? Ježišamaria. Bože můj. Hele, Maky, jim ti řeknu, běž doprava. Sorry, doleva. Doleva, ne, běž zpátky, běž doleva. Ještě ani... Rovně, doprava, doprava, běž, doprava, běž. Běž rovně. Ne, tam máš... Ne? Já to vidím asi jenom já, tam vidím průhlednou stěnu, víš? Jo, tak to vidíš jenom tady. A je za tebou. No, teďka mě, že kvůli tobě zabije. Boha můj, na 100% to bude nějaký fanoušek, protože po nikom jiným zase nikdo nejde. Lidi, když tady budete hrát někdy s náma, nedělejte to, že prostě uvidíte jenom mě, tak... Jo, jdeme za nima, jo! Jo, nejde to. Dobře. Jo? Nebuďte prostě kyďáci a nedělejte takovýhle blbosti, prostě hrajte to férově a běžte i po jiných po jiných lidech, jo? Protože to je prostě podle takový nefér. Ale dobrý. Evidentně... Ten, co tam byl nahoře, tak co tě chytal, tak začal chytat někoho jiného, takže super. Jo? Jo. Tak super, 11 sekund. To dáš, to už je v pohodě. Jsem lepší než Benda. Cože? To je špatný. Sekundy. To je fakt špatný. Proč? Protože já jsem takovej špatný. Nevím, asi to máš od přírody. Tak to bylo pěkně hnusný. bože můj, ok lidi, já myslím, že to asi krásně ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hodíte like a my se uvidíme někdy příště zase u nějakého dalšího medvěda tady u Maky nebo s Maky, prostě jednou, znáte to. Tak jo, mějte se, čus.